Města, továrny vytvářejí spoustu odpadních látek, které potom je potřeba někam vypustit a tyhle odpadní látky ve formě odpadních vod se vypouštějí do řek. Na řekách stojí čističky odpadních vod, které pracují s bakteriemi. Bakterie jsou schopny některé tyto látky zlikvidovat, ale nejsou schopny zničit všechny odpadní látky, které tam jdou. A proto v laboratořích zkoumáme houby, u kterých jsme zjistili schopnost některé z těchto odpadních látek ničit. Ovšem houby, s kterými biotechnologové a vědci pracují v laboratořích, nejsou ty houby, které znáte z lesa, nebo ty, které vaše maminka používá v kuchyni. Houby, se kterými vědci pracují, vypadají takto a je to vlastně podhoubí. Podhoubí to je to tělo houby, ze kterých potom vyroste ta plodnice, kterou všichni znáte. V laboratořích se snažíme namodelovat reálnou situaci a proto používáme barviva, které se běžně používají v továrnách. K těm barvivům přidáme ty houby, se kterými pracujeme, to podhoubí, odborně se tomu říká mycelium, a necháme houby pracovat a sledujeme postupem času, jak barva ubývá a houby ničí naše odpadní látky. Pokud houby pracují správně tak, jak mají, tak na konci degradačního cyklu, tak se ten proces jmenuje, dostaneme úplně čistou vodu. Dále, co ještě v laboratořích zkoumáme, kromě samotných hub, je spolupráce hub a bakterií. V čističkách odpadních vod jsou bakterie ve formě tzv. Aktivovaného kalu, který je schopen některé odpadní látky ničit. Zjistili jsme, že když dáme dohromady houby a bakterie, tak jsou schopny spolupracovat a ten proces čištění odpadní vody urychlit. Ale abychom mohli houby a bakterie podrobně zkoumat, tak nám nestačí, že se takhle koukneme na misku, kde je narostlé mycelium, neboli podhoubí, nebo kde je narostlá bakterie. My potřebujeme zjistit, jak spolu vycházejí, jestli spolupracují, jestli rostou, jestli jsou oba dva organismy živé a zdravé. A k tomu právě potřebujeme mikroskop. Používáme elektronový mikroskop, když chceme zkoumat strukturu jednotlivých organismů. A když chceme studovat, jestli jsou organismy živé, tak používáme fluorescenční mikroskop, kde už potřebujeme si zakoupit takzvané fluorescenční barviva, které pracují tak, že živé buňky obarví do zelena a mrtvé buňky se obarví do červena a díky tomu poznáme, jestli jsou houbičky a bakterie živé. Miliony a miliony mikroorganismů žijí kolem nás i v nás. Žijí v extrémních podmínkách, v sopečných kráterech, v ledovcích, žijí v žaludku, žijí v tropických pralesech a i v našich kuchyních. Na našem stánku se posuneme k nejmenším bakteriím, které mohou existovat jednotlivě, ale i jako vláknité mikroorganismy, kterým říkáme hyfy, a které budeme sledovat pomocí našich metod rastrovací elektronové mikroskopie. Konkrétně se budeme zabývat streptomycétami, které jsou vláknité mikroorganismy, které vytvářejí komplikované útvary zvané mycelia a podíváme se na ně z pohledu biotechnologií. Tyto vláknité mikroorganismy si během svého vývoje vytvořily řadu chemických procesů, které jim umožňují obranu proti různým druhým bakteriím vyskytujícím se v půdě. Tyto chemické látky známe ku příkladu i jako antibiotika. V laboratorních podmínkách pěstujeme streptomycéty většinou na pevných agarových půdách. Na tomto obrázku vidíme klíčící sporu, z které vyrůstá hladké vlákno hyfy, které vytváří síť substrátového mycelia, z kterého postupně po větvení hyf vyrůstá do prostoru mycelium vzdušné. Tento obrázek ukazuje detail konce vzdušné hyfy, kde již opět vznikají jednotlivé spory a buněčný cyklus streptomycét pokračuje dál. U nás v ústavu byl vyvinut nový kultivační dvoufázový systém. Tento systém tvoří skleněné kuličky o průměru 250 mikrometrů, což je čtvrtina milimetru, a tekuté médium.
a ten systém vlastně modeluje přirozené prostředí, v kterém streptomycéty žijí. Tento první obrázek ukazuje klíčící spóru na povrchu kuličky. Z této klíčící spory vzniká hladká hyfa a síť substrátového mycélia na povrchu skleněné kuličky. Postupně se ze substrátového mycélia začíná zvedat mycélium vzdušné. Jednotlivé hyfy se zvedají do prostoru a vytváří síť vzdušného mycélia a na koncích jednotlivých hyf už jsou zase patrny jednotlivé spory.